Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího dílu Made in Brno. Do toho dnešního dílu jsem si pozvala Markétu Všelichovou, kterou asi znáte z mediálního prostoru. Markéta je prokurdská aktivistka a spolu se svým partnerem byli za terorismus odsouzení k 6 letům vězení v Turecku. Nakonec je pustili po 3,5 letech a Markéta se s námi v tom dnešním díle o svůj příběh podělí. Turecko propustilo dva Čechy odsouzené v roce 2017 za terorismus v červenci 2020. Markéta Všelichová a Miroslav Farkáš dostali 6letý trest vězení za terorismus. Spolupráci s kurdskými milicemi IPG, které Turecko považuje za teroristickou organizaci. Ve vězení si odseděli 3,5 roku. A já v dnešním díle Made in Brno vítám právě Markétu Všelichovou. Dobrý den, Marky. Dobrý den, děkuji za pozvání. My jsme moc rádi, že jste přišla. Marky, Turecko vás označilo za teroristku. Ano, Turecko nás označilo za teroristy. Jak byste sama sebe představila? Tak já bych se představila asi jako první řadě humanitární pracovník. My jsme vlastně v té Sýrii jeli, do té Sýrie jeli z humanitárních důvodů, aby jsme tedy pomohli lidem, kteří neutíkají do Evropy, ale kteří té složité situaci čelí přímo na místě, kteří na místě bojují proti Islámskému státu vlastně. A těmhle lidem jsme chtěli pomáhat, takže bych se označila jako humanitární pracovník. Mm-hmm. Vy jste tam ale nebyla poprvé. V té Sýrii nebo v Turecku? V Sýrii, když jste vlastně tam jeli pomáhat, respektive. Ne, vlastně my jsme se pravidelně vraceli, vždycky jsme pozbírali v Evropě další prostředky na pomoc na základě té aktuální situace a poté jsme se vraceli zpátky, abychom pokračovali vlastně v naší práci tam pro pomoc lidem. Mm-hmm. Marky, kdy vás začala trápit nebo zajímat ta kurdská otázka? No vlastně v době, kdy začala v Evropě uprchlická krize a začal se rozrůstat problém s terorismem vlastně i v Evropě, bylo víc vlastně v jednom roce, jsem si pamatuju, že bylo několik vlastně teda útoků Islámského státu i ve Francii, v Německu a na dalších místech, takže jsem chtěla nějakým způsobem a do toho tedy se rozrůstala uprchlická krize a já jsem nějak chtěla, měla jsem pocit, že by se to mělo nějak řešit, že by neměli vlastně lidi jenom teda to komentovat ze svého obýváku, ale chtěla jsem do toho nějak aktivně zasáhnout a pochopit vlastně tu situaci. V první řadě jsem chtěla pochopit, proč vlastně se to vůbec děje, odkud vychází celá ta věc, která už teda, nebo celý ten problém, který už se začíná dotýkat i nás tady v Evropě. A chtěla jsem vlastně vědět, jestli i já jako jeden člověk můžu v té situaci něco aktivně změnit nebo aktivně nějak vlastně tam pomoci v první řadě těm lidem, kteří tedy neutíkají, ale čelí vlastně tomu všemu doma v té Sýrii nebo v tom Kurdistánu. Mm-hmm. Vzpomenete si, jak je to dlouho, kdy to bylo? Kdy jsem tam byla poprvé? To byl rok 2015. Já vlastně jsem to sledovala tak od 2014 a 2015 jsem se rozhodla podívat se teda do toho Kurdistánu iráckého. A ve 2014 jste si řekla, že je to téma, které vás teda zajímá, že byste tam chtěla pomoct. Mm-hmm, ano, přesně tak. Vy jste studovala? Ano, ještě vlastně studuji. Potom vězení se snažím dokončit magistra automobilové dopravy. Mm-hmm. Jste studovala, nebo byla jste studentka ČVUT? Ne, to nebylo ČVUT, nebo není ČVUT, je to teda ČZU, Technická fakulta. Aha. Technická fakulta, silniční a městská automobilová doprava, kdyby to zajímalo. A mě vlastně jako zajímá, jak studentka 22 leta, nebo... Ano, 22, 23. To můžeme asi říct. Jak vlastně, kde je ta motivace? Jak moc to by vás rezonovalo, že jste se rozhodla, že budete takhle aktivně pomáhat a že se tam vlastně chcete jet vůbec poprvé podívat? To je hrozně jednoduchý. Měla jsem prostě pocit, že člověk má ten život jenom jeden, tak by měl udělat to, co, něco, v čem on opravdu sám vidí smysl bez ohledu na to, co si, jak to vlastně přijímá okolí nebo co si o tom vlastně
lidé myslí, měl byste podle mě udělat vždycky to, co pro vás samotného má smysl, protože to je to, za čím se pak jednou otočíte a řeknete, jo, já jsem udělal to, co jsem opravdu udělat chtěl, protože jsem to tehdy viděl, jako, že to bylo správné. Chtěla jsem ten život vlastně využít takhle co nejefektivněji podle mého názoru. Jak si máme představit tu první cestu tam? Ta první cesta, no to jsem vyrazila do toho iráckého Kurdistánu. Tehdy jsem z toho byla docela nervózní, protože jsem si přece jenom, jakoby člověk zná tu situaci převážně z médií a teď samozřejmě všechny ráce v okolí byly na to jakože takové nechápavé, jak se může někdo vypravit do Iráku, i když vlastně to teda byl irácký Kurdistán, to je na severu Iráku, je Kurdy kontrolovaná oblast, která vlastně funguje na Iráku nezávisle, samostatně, má vlastní autonomní vládu, vlastní armádu, vlastně funguje na tom Iráku nezávisle a to je oblast, která je víceméně bezpečná a kam se jezdí na takovou dobrodružnou turistiku. Jakoby není to úplně tak nestandardní se tam vypravit. Já jsem o tom hodně hledla informace a zjistila jsem vlastně, že do toho iráckého Kurdistánu se vlastně cestuje i v celku běžně a že vlastně je to víceméně bezpečná oblast. Mm-hmm. Nebyla to teda to Rožava? No, tady jsem se vypravila až potom. Až potom. Já jsem byla nejdřív první v tom iráckém Kurdistánu, který teda podle jakoby dostupných informací má být stabilní a bezpečný, tedy jako neprobíhají tam žádné boje. Nicméně přesto pořád je to irácký Kurdistán, tak jsem z toho byla trošku nervózní, jako nevěděla jsem, co od toho čekat. Nicméně tedy jakákoliv nervozita tehdy to z vás padne hned, jak přejdete tu hranici. A je to hlavně díky místním lidem, oni se tak naučili žít v té situaci, že vy tam, i když budete třeba se nacházet 5 kilometrů od frontové linie, tak vůbec nemáte pocit, že tam nikdy nějaká válka je, tam vůbec vlastně není žádná atmosféra strachu, ty lidi se s tím naprosto berou to jako fakt a žijí naprosto normálním životem. Vy vlastně vyjedete do toho iráckého Kurdistánu a tam jsou nádherná, velká, bohatá města, lidi tam jezdí v obrovských drahých autech. Když jsme tam přijeli poprvé, to byl večer a teď tam byly plné ulice lidí prostě a teď tam jsou ty lidi jsou všichni krásně oblečený, prostě ty kurdky tam chodí v takových drahých, krásných šatech, celé rodiny tam se takhle prochází venku, sedí v parku, pijí, mají tam nějaký piknik nebo jsou tam plná obchodní centra, prostě něco, co jsem jakoby nečekala teda v zemi, která vlastně v podstatě je součástí Iráku. Čekala jsem pořád, že tam bude nějak znát vlastně ta blízkost té války, ale vůbec vlastně na běžném životě těch lidí se tohle nijak nereflektuje. Ty žijí naprosto normálním životem vlastně srovnaní s tou situací, kterou si vůbec nepřipouští. Takže potom člověku se velmi rychle posouvají ty hranice. Vy čekáte, že jdete na nějaké místo, které je zasažené válkou a očekáváte tam, že tam může být i nějaké nebezpečí a najednou přijedete a teď tam lidi sedí v parku, pijí čaj, prostě 20členné rodiny si tam mají piknik a vůbec to neřeší, takže by to taky přestanete řešit a strašně vás pohltí vlastně tahle atmosféra a potom už se člověku strašně moc vlastně posouvají ty hranice. Vy vlastně zjistíte, že takhle je to i v té úplně poslední vesnice na frontě, kde máte pořád na dostřel ten islámský stát, ale ty lidi tam pořád budou sedět venku a pít ten čaj a vlastně užívat každého dne. Dobře, ale dokážu si představit, že přejdete kousek dál k těm hranicím a že tam prostě probíhají boje, že tam jsou lidi ozbrojení, že tam je to nebezpečí. Ano, nicméně, jak jsem říkala, vlastně člověk se díky přístupu těch místních lidí dokáže vlastně i s tím nebezpečím srovnat. Ale aby jsme to teda nepopisovali jako úplnou idylku. Ne, to já se to takhle rozhodně bych popisovat nechtěla. My jsme samozřejmě, jsem tam navštívila místa, která byla úplně zničená. Tam byly vesnice, kde prostě nezůstal stát jediný dům například. A každý vlastně v každé rodině měli teda někoho mrtvého, kdo byl zabit v těch bojích. Nicméně vlastně tam pořád jde o to, že tam ty lidé jsou neskutečně soudržní. Oni tam zůstali třeba ve vesnici stát dva domy, tak celá ta vesnice se sestěhovala do těch dvou domů. Někomu třeba teď jednomu zbylo auto, druhému zbylo nějaké oblečení, třetímu zbyly deky, tak se o to všichni ty lidi vlastně dělí navzájem.
úplně z začátku, kdy jste vlastně přijela tady do té oblasti, nebo potom do Rožavy, tak jakou jste tam hrála roli, respektive v čem vy jste pociťovala hnedka na začátku, že ti lidé potřebují pomoct? Protože to popisujete, že vlastně jsou tam jako šťastní, smíření s tím, jak to funguje. To ne šťastní, ale vlastně naučili se žít tou situací. Já bych to nechtěla popisovat jako, že jsou šťastní, ale vlastně ty lidé, co zůstali tam, tak vlastně si pomáhají navzájem a snaží se tu situaci nějak zvládnout vlastně ohromně statečně, jako pro mě jako z pohledu Evropana. Nicméně jsem právě zjistila, já jsem tam hledala možnosti, říkám, jak třeba já jako jednotlivec nebo později jako ta malá organizace bychom tam mohli něco udělat pro ty lidi. A zjistila jsem, že ty možnosti jsou obrovské, protože tam vlastně s malými prostředky, které vy jakoby Evropan dát, můžete dát relativně snadno dohromady, tak tam můžete udělat tu obrovskou práci vlastně. Já když jsem se tam vrátila do Rožavy, když jsem se vrátila po druhé, tak jsem sebou přivezla nějaké svoje peníze, takové větší úspory, co jsem měla našetřené. S tím jsem se vypravila vlastně k frontové linii, kde jsem objížděla ještě s pomocí teda jednoho kurdského kamaráda ty zničené vesnice. A v každé té vesnici jsme vždycky zjistili, co je potřeba, vlastně co by ty lidé potřebovali, co jim chybí. A to jsme potom vlastně v místních obchodech, potom jakoby už dále od fronty normálně ve městech nakoupili a dovezli na místo. A vlastně jsme tam takhle pomohli strašně moc lidem za relativně malé náklady. Tam v Sýrii, tam má úplně zničenou ekonomiku, takže tam, když přivezete evropské peníze, tak tam z toho opravdu uživíte 3 vesnice na celý rok, což mě strašně motivovalo, protože jsem zjistila, že ty možnosti jsou opravdu velké. Dá se tam opravdu, tam můžete jako jeden člověk něco změnit v té situaci. Dostala jste se někdy i nějakého boje nebo do nějaké nebezpečné situace? Tak párkrát jsme teda, protože jsem chtěla pochopit, jak vypadá ta situace na frontě, a hlavně jsem měla teda samozřejmě sympatie k JPG, který jsem taky chtěla nějak vlastně je podpořit. Já jsem ji uvažovala, že se vlastně teda k JPG přidám, k bojovnicím kurdským, což jsem nestihla, jelikož jsme pak byli zavření v tom Turecku, ale měla jsem to vlastně do budoucna v plánu. Takže s nimi jsem vlastně strávila i čas na té frontové linii. Takže jsem vlastně viděla, jak by vypadá válka s tím Islámským státem. Bála jste se? A víte, že ne, protože ono se nebojí vlastně tím, že se nebojí ty lidi okolo vás, vy se pak taky nebojíte. Samozřejmě člověk musí být opatrný, musí vědět, co má dělat, ale neměl by mít strach, to by vám vlastně ani v ničem nepomohlo. Tam jde o to jenom vlastně dělat to, co máte, dodržovat vlastně jakoby zásady pro pohyb v té válečné oblasti, nebo jak to nazvat. Pak by se vám nemělo moc co stát, no. Marky, vy jste tam jela úplně poprvé sama? No, poprvé jsem tam jela vlastně, když jsem jela do toho iráckého Kurdistánu. Do iráckého Kurdistánu jsem jela se dvěma kamarády, to jsme byli 3. Do té Rožavy, do toho syrského Kurdistánu, tam jsem jela úplně poprvé, zase když jsem chtěla jakoby spíš tak poznat tu situaci a vidět, co je tam potřeba udělat. To jsem jela s jednou kamarádkou, to jsme byli 2. A potom už jsem se tam vracela sama. Po třetí. A znovu potom ještě po 4. Ještě jednu možná řekněte, jestli mi to neuteklo, po kolikáté jste tam teda jela, když vás vlastně chytli a zavřeli? Když nás chytli v tom Turecku, to bylo po 5. Bylo po 5. Vy jste tam jeli vybudovat polní nemocnici. My jsme pracovali, ano, my jsme vlastně chtěli do té Rožavy na ta kurdská území přivést mobilní nemocnici s tím, že ta naše cesta, během které jsme byli zadrženi, ta vedla do Iráku, do toho iráckého Kurdistánu, kde my jsme vlastně spolupracovali ještě s jednou slovenskou organizací, která nám pro tu nemocnici měla dodat vybavení a léky. Řešili jsme tam vlastně nákup vozidla pro tu mobilní nemocnici, které mělo převážet, takže jsme řešili vlastně technické a organizační věci kolem té nemocnice. Proto jsme vlastně byli na cestě přes Turecko do Iráku. No. Jeli jsme, bych mohla ještě vysvětlit, proč jsme přes to Turecko jeli, protože se na to hodně lidí ptá. Tam byl vlastně důvod jedině ten, že ono se dá sice letět i přímo do Iráku,
Jenomže to bylo tehdy to stálo strašně moc peněz. Tam stála letenka na 25 tisíc pro jednoho. A mě vlastně tím, že to bylo hrozně krásně po to, co já jsem zvrátila z té Rožavy a teď jsem viděla, že kdyby měla 25 tisíc, tak tam prostě pět rodin třeba rok vyžije. Opravdu tím zachrání třeba pět rodin, kteří na celý rok budou mít co jíst a budou se jim do všeho oblézt, tak mi to přišlo jakoby nepřístojné dávat tolik peněz za letenky, když se to dá přejet přes Turecko autobusem. Už jsem to předtím několikrát projela. Vlastně neměla jsem moc indicí, k tomu si myslela, že by to mohl být problém. Bohužel byl. Už. Ještě pojďme k té nemocnici. Vy jste věděli, že je to potřebná věc, která je potřeba tam vybudovat. Ano, my jsme opravdu viděli, když jsme navštívili ta místa podél frontové linie, že tam vlastně na spoustě těch míst není pro lidi nějak zajištěna ta lékařská péče. A viděli jsme, že tam umírají lidi na naprosto banální zranění, protože tam spousta těch lidí vlastně nemá vzdělání, to jsou prostě lidi, kteří vyrostli na vesnici, na poli, nebo prostě chovatelé koz a ovcí, kteří opravdu neví pak, co mají s tím zraněným člověkem dělat. A mnoho lidí tam na naprosto banální zranění umírat a není tam vlastně ve spoustě těch oblastí opravdu žádná ta zdravotní péče není, protože jsme to chtěli vlastně zajistit, protože jsme viděli, že je to potřeba a že to může pomoct vlastně spoustě lidí tam. Taky, jak jste věděla, jak má být vybavená a jak má vypadat taková polní nemocnice? No, konzultovali jsme to vlastně s odborníky, kteří tomu rozumí. Získali jsme vlastně kontakty na lidi, kteří mají s takovými projekty zkušenosti a kteří nám řekli přesně vlastně, co je potřeba, jaké je vybavení. Vlastně bychom měli dát dohromady a dále jsme pak scháněli to vybavení. Vy jste těsně před tou cestou, nebo nějak relativně těsně, byla na rozhovoru v DVTV. Ano. A Martinovi Veselovskému jste říkala, jak se tam těšíte a jak se nebojíte. No, to jsem říkala. To jste říkala a vyrazili jste a něco se tedy zvrtlo, něco se stalo, kde vás zadrželi, nebo co byl ten důvod? To bylo v Turecku, no, a pravděpodobně to bylo na udání někoho z našeho okolí, co si tak myslíme, asi z České republiky. Vlastně on se člověk nikdy přesně nedozví, protože ono v Turecku tam víceméně zatýkají každého momentálně, kdo má jiný názor než vlastně ta Erdoganova vláda, takže tam to, že byl někdo, tam může být těch důvodů může být samozřejmě strašně moc u mnoha těch lidí, ani žádný důvod není, jenom si prostě policie potřebuje splnit normu, že ten den má zatknout třeba 10 lidí kvůli propagandě terorismu, tak je zatkne. Vlastně je to velmi teda jako spekulativní, co bylo vlastně důvodem. Nicméně máme jakoby indicie k tomu si myslet, že jsme byli zatčeni na udání někoho z našeho okolí, tady z České republiky, kdo tu tureckou policii upozornil a ta se na to začala soustředit. A kdo myslíte, že vás udal? No mám jako, to tady bych nerada zmiňovala, ale tuším, dejme tomu. Někdo z vašeho blízkého okolí? Myslím si, že to byl někdo z blízkého okolí našeho, no. Že jsem to, kdo podnítil tu tureckou policii vlastně k tomu, aby... A té tureckské policii stačí málo, tedy když zavoláte a řekněte, hele, kde tady ta holka má v telefonu fotografie z Kurdy v Rožavě, tak jim to stačí. Oni se do toho telefonu ani nebudou dívat, oni vás prostě zatknou a vezmou do vazby. A tak to tam funguje, no. Jaký myslíte, že byl motiv té osoby, která vás udala? Osobní, ale bych nerada více rozebírala. Prostě myslím, že to byl někdo z našeho okolí a že to bylo z osobních důvodů, ale... Já jsem měla takovou představu, že víceméně každého tam kontrolujou a zastavujou. A z médií jsem se dozvěděla, že u vás našli vlajku vlastně na základě... No právě to byly ty informace strašně zpřeházené. Já právě jsem tím Tureckem projížděla předtím už několikrát. Opravdu víceméně disky jsem měla přes to Turecko, protože jsem neměla tolik peněz na ty drahé letenky. A ano, několikrát mě tam vlastně skoro pokaždé mě tam policie zastavovala. Ale nikdy se mnou neměli tedy žádný závažný problém, pouze jednou mi vyhodili teda kurdskou vlajku, řekli, že to prostě je tam zakázané, jak tohle sebou nevozím. A už tehdy, když mě ta policie stavila, tak vlastně viděla všechny fotografie, na základě kterých jsem byla později odsouzená, což je docela paradoxní, ty fotky jsem měla normálně v telefonu a byly teda i na tom Facebooku.
A při těch předešlých kontrolách ta policie normálně viděla, oni se vás zastaví, podívají se do telefonu, viděli, že tam jsou tyhle fotky, jako koukali se na to, ne jako zrovna přátelsky, ale neměli s tím problém, prostě nechali mě jet, takže jsem nenabyla dojmu teda, že by to byl nějaký až tak zásadní problém v tom Turecku. Nicméně nakonec nás kvůli těm fotkám moc udělili, no, protože tam vlastně tam pak jsem pochopila, že tam neplatí žádná oficiální pravidla, oni prostě udělají to, co zrovna chtějí. No, jednou vás ze stejnou fotkou nechají projet a vůbec to neřeší a podruhé vás za stejnou fotku odsoudí na 6 let. A to jsem tehdy nechápala, no, že tam je vlastně možné úplně všechno a že není možné tam spolehat na nějaká pravidla, že by tam fungovala. Nebo tak. No, ale vnímala jste ty rizika? Ke nebezpečí? Nebo... No tak samozřejmě zpětně vidím, že tak úplně ne. Tehdy jsme měli pocit, že vlastně jsme opatrní, že neměli jsme pocit, že jsme dělali něco riskantního. Pokud jsme mysleli, že by mohl být v Turecku nějaký problém, tak takový, že člověka zadrží a den ho budou teda vyslíchat a pak ho musí pustit. Vlastně já jsem víceméně strach z Turecka neměla, protože jsem byla přesvědčená, že na mě nemají vlastně žádné podklady k tomu, proč mě měli za něco odsoudit, no, proč mě měli za něco stíhat. Já jsem měla v telefonu několik fotek s těmi kurdskými bojovnicemi, ale byly to fotky, kde já jsem byla normálně teda v civilu většinou. Opravdu nemyslela jsem si, že by to takovéhle fotky tam mohly být až takový problém. Byla jsem prostě přesvědčená, že není nic vlastně, za co oni by mě mohli nějak popotahovat. Mm-hmm. Nicméně oni ani nic nepotřebují, oni si vymyslí, no to jsem nevěděla. Tomu rozumím, nicméně jezdíte do takové oblasti, do oblasti, kde je válka, je tam tady ta turecko-kurdská problematika, tak přece jenom jako aspoň nějak vnímáte to, že to vlastně jako je nebezpečné, že by se potenciálně něco takového mohlo stát? Ale to samozřejmě, já jsem tam vždycky právě jezdila s tím, že vím, že to má určitá rizika. A taky jsem vždycky říkala, že jsem si toho vědomá, že si následky toho, jaké to může mít, ponesu. Myslela to spíš teda v souvislosti s tou válečnou oblastí. Říkám, že zrovna by se něco stalo v Turecku, s tím jsme až tak nepočítala, ale přesto samozřejmě jsem vždycky chápala, že to, co děláme, má rizika, že dělám to s tím, že ta rizika chápu a že si ponesu ty následky. Mm-hmm. Udělala byste něco jinak teďka zpětně? Nebo máte pocit, že se třeba podcenili něco? No tak samozřejmě podcenili jsme tu situaci v Turecku a rozhodně. A vlastně mě na tom nejvíc teda mrzelo to už jsem říkala dřív, že pak vlastně tu situaci, která vznikla, tak to zasáhlo spoustu dalších lidí, kteří pak to museli řešit a vlastně pomáhat nám. Takže z toho jsem pochopila, že sice bylo hezké, že jsme chtěli ušetřit 50 tisíc korun, které bychom dali lidem z Sýrii, ale ve výsledku celá ta věc stála mnohem víc a nepomohli jsme vlastně nikomu celé ty 4 roky. Takže jsem pochopila, že ta... No prostě i pro tuhle činnost je nějaká větší teda opatrnost potřeba. Rozhodně se tím budeme do budoucna řídit. Mm-hmm. Vy jste se pak za to omluvila. Ano. A Marky, jaký byl ten soud? Potom, co vás zatkli, tak... No, soud to byla komedie. Tam vlastně bylo už od začátku rozhodnuté, že nás mají odsoudit. A vlastně celou, co jsme tam říkali, jakou jsme měli obhajobu, co jsme tam chtěli předložit za důkazy, to nikoho nezajímalo, to opravdu vůbec nikdo neposlouchal, ten soud. To bylo vždycky strašně rychle, to bylo 15 minut, vůbec nechtěli nic slyšet, protože říkají, tohle přeskoč, no tohle se týká něčeho jiného vlastně. Tam člověk neměl vlastně možnost se nějak obhájit. My jsme měli hodně dobrou obhajobu. Já měla krásně podložené, že oni měli třeba na mě třeba 6 fotek a teď tvrdili, že to jsou fotky z JPG v Sýrii. A já jsem byla schopná ty fotky vzít a vlastně jim tam dát důkaz, ale tato fotka není ze Sýrie, to je z mojí zahrady v Česku. Takové fotky tam byly taky, které oni používali jako důkazní materiál. Tato fotka je z Iráku. To není ze Sýrie a tahle fotka, to je sice ze Sýrie, ale nejsou to bojovníci IPG, jsou to úplně jiné vlastně tam ta milice. A to jsem jim všechno byla schopná dokázat, měli jsme to podložené prostě. Ale je to nezajímalo, tam prostě potřebují člověka, tam když vás zatýkají, tak už je rozhodnuto, kolik ten člověk dostane let. Takže celý ten soud to byla taková fraška vlastně jenom. Mm-hmm. Jak vám v té době pomáhalo Česko nebo konzulát? Tak Česko vlastně, měli jsme tady jakoby konzulární pomoc tam.
pomáhali nám jednak zajišťovat návštěvy rodiny, telefonáty a takové ty formality vlastně s ohledem pobytu v té věznici. A u toho soudu ještě, když vás zatkli, tak tam probíhal nějaký kontakt? Tam byl vlastně zástupce velvyslanectví, byl přítomen u těch soudů, nicméně do toho oni nějak nezasahovali a ani by nemohli, pouze tam teda byli přítomni. On vlastně tam byl celou dobu problém v tom, že na to Turecko neexistuje víceméně žádná páka. Ono samozřejmě ta česká diplomacie se snažila celou dobu tam něco vyjednat v náš prospěch nebo něco na tom změnit, ale ono to opravdu nejde. To není ani o tom, že oni by se málo snažili nebo dělali něco špatně. To je o to, že s tím Tureckem vlastně nikdo nehne, nikdo na ní nemá žádnou páku, jak ho nějak dotlačit, aby přehodnotilo třeba ten postoj k nám. Bála jste se před tím, než padl ten rozsudek? No, to jsem se nebála, já jsem s tím byla tak nějak už tou dobou smířená. Já jsem se s tou situací směřovala postupně, což je vlastně taky důležité. Ono na začátku, poté co nás zatkli, tak to mě tehdy mi vůbec nepřišlo na mysl, že by tam člověk mohl zůstat déle než 2-3 měsíce, třeba než prostě nějakou kratší dobu. Vyřeší. Takže jsem to brala poměrně v klidu, jako ne, že by byl člověk v pohodě, ale brala jsem to víceméně v klidu. Byla jsem přesvědčená, že ta situace se vyřeší, že přece jsme nic špatného neprovedli, jsme Evropané, nějak se to určitě musí vyřešit. Vlastně tehdy mi tam hrozně moc optimismu dodávali i vlastně lidi z okolí, jednak ty spoluvězni, jednak i vlastně tam zaměstnanci. A prostě vlastně všichni lidi okolo byli přesvědčeni o tom, že mě musí v řádu několika měsíců o tam tak pustit. Takže na začátku vlastně jsem se s tím až tak nestresovala. Brala jsem to, že teď tam musím nějakou dobu vydržet a že se to vyřeší. Vlastně později jsem byla pak na všechny tyhle lidi strašně naštvaná, že jsem měla pocit, že mi vlastně dávali úplně nějakou falešnou naději, která vůbec nebyla reálná, že to je pořád. Ale neboj, tebe za týden pustí a tebe za měsíc pustí a po soudu a po Ramazánu a po volbách a nevíte po čem a najednou plynou 4 roky a vy tam pořád jste. Nicméně ještě potom jsem pochopila, že vlastně možná ta naděje na začátku, i když byla falešná, takže mi to vlastně pomohlo, protože kdyby mi na začátku někdo řekl, že tam budu 4 roky zavřená, tak nevím, jestli bych to zvládla. Ale tím, že vlastně zpočátku jsem věřila, že se to vyřeší a pak vlastně postupem času se na tu situaci nějak adaptujete a už dokážete vlastně lépe vstřebat i pak třeba negativní výsledek toho soudu, takže jsem nějak vlastně postupně jsem se s tím vlastně srovnala a dokázala jsem to teda přijmout. Že vám to vlévalo optimismus do žil. Ano. No. A vlastně ve chvíli, kdy už, no na začátku říkám, na začátku měl člověk naději, že teda, že se to brzy vyřeší a ve chvíli, kdy o tu naději přišel, kdy pochopil, že se to nevyřeší, tak už jste byl vlastně s tou situací smířený. Takže bylo dobré vlastně, to na mě bylo dávkováno postupně asi. Jaké bylo to turecké vězení? Jaké bylo turecké vězení? Tak o tom, jaké bylo turecké vězení, se snažím napsat knížku teďko. To je opravdu těžko schnout do několika vět, ale řekla bych, pro mě tam bylo strašně důležitým faktorem teda vlastně nádherné přátelství s těmi kurdskými spoluvězenkými, kteří tam víceméně pro mě znamenali rodinu po celé ty 4 roky. A vlastně v tom kolektivu je vždycky člověk silnější, než když je sám. My jsme se tam vlastně snažili fungovat v těch podmínkách, co byly, jsme se snažili normálně fungovat. Prostě neřešili jsme, co je venku a co a po čem by se nám mělo stýskat a neřešili jsme, co tam všechno nemůžeme dělat, řešili jsme, co tam můžeme dělat. Snažili jsme se prostě přizpůsobit tomu místu, jak nejlépe jsme mohli. Snažili jsme tam vlastně motivace všech těch jakoby kurdských bojovnic. A to nejsou jen bojovnice, to jsou i maminky od rodin a novinářky a všechny vlastně všech těch spoluvězenkyň je. Že vlastně nechtějí dopustit, aby ten stát nějak zničil, protože ten turecký režim si přeje zničit lidi, chce, aby ty lidi z toho vězení pak vylezli zlomení a už nebyli vlastně schopni žádného odporu. A všechny ty moje kurdské spoluvězenkyně, i ty, co tam byly třeba 30 let zavřené, tak si řekli, že tohle nikdy jakoby tomu státu tu nedarují, že oni prostě tam tak vylezou jednou ještě silnější a budou ještě vlastně schopnější nějak tomu režimu čelit. Takže jsme se tam vlastně vzájemně dodávali sílu. Ale váš partner Miroslav tam nebyl s vámi? Ne, ten byl úplně v jiném typu věznice, vlastně mnohem přísnější. Tam byl 4 roky téměř teda sám. A měl mnohem jakoby horší teda podmínky a
zacházení ze strany těch dozorců a toho systému. Mm-hmm. A on se k tomu moc nevyjadřuje, víceméně i ten mediální... No, on chtěl mít potom, co nás jsme byli propuštěni, tak chtěl mít od těch novinářů trochu klid. Teď už s tím problém nemá, myslím, takže klidně byste mohla pozvat i jeho, myslím, že už přišel, ale chtěl vlastně potom po propuštění mít nějakou dobu klid, teda od pozornosti médií. Aha, vím, že jste vlastně všude vystupovala vy a nějak jste se k tomu vyjadřovala, že on vlastně nebyl moc vidět. A Narky, vás teda propustili po 3,5 letech. Věřila jste, že to bude za kratší dobu, nebo dalo se to nějak urychlit? No, víceméně nedalo. No, samozřejmě celou dobu já jsem celou dobu věřila, že nějaké jako řešení určitě bude. Spousta angažovali se v tom politici, kteří tedy slibovali nebo byli přesvědčeni, že to zvládnou nějakým způsobem vyřešit diplomaticky. Poté samozřejmě všichni lidi v tom vězení tak pořád věřili, že přijde nějaká amnestie, že přijde nějaká změna zákona. To se řešilo každý měsíc, říkalo, no a po Ramadánu a po volbách a po referendu, vždycky po něčem, že určitě teda přijde změna toho zákona a že se tam tak nějak dostaneme ven. To jsou lidi, kteří tam tomuhle věří opravdu třeba 25 let. A to, ale když se na to vlastně podívám zpětně, tak jsem pochopila, že se s tím, že to bylo vlastně předem dané, jak dlouho tam budeme a těžko se na tom dalo něco změnit. No. Oni vás propustili na probační praxi. Ano, přesně tak. A nicméně, jak se teďka se vás zmínila, tak se dost spekuluje o tom, jaký byl ten důvod, jestli za vás český stát něco zaplatil, nebo no, jakou roli. No, nezaplatil. V tomhle vlastně ta probaž, to propuštění na tu probační praxi, to je dané, to má, na tu je propuštěn prostě každý. To je tam dan vlastně teda daný tím tureckým zákonem a těmi tureckými pravidly. Já hned vlastně poté, co jsme byli osouzeni, tak jsem věděla, kdy mám termín té probační praxe, že teda 20.7.2020 mám být propuštěna na probační praxi. Pouze jsem celou dobu, až teda do toho propuštění, počítala s tím, že budu muset rok vlastně té probační praxe strávit v Turecku, kde jsem teda už měla to domluvené s jednou spoluvězenkyní bývalou, že budu muset trvávat na její adrese. A počítala jsem tedy s tím, že ještě teda rok strávím v Turecku, už na svobodě, ale teda na území Turecka. Nicméně Turecko nakonec s tímhle nesouhlasilo, řekli, že jsme teroristé a že nedovolí, aby teroristé se jim tam volně pohybovali teda na jejich území, proto oni teda vlastně jakoby nějakým způsobem kontaktovali českou stranu s tím, že nás teda chtějí vyhostit a jak si pro nás Česko přijede. Takhle nějakým způsobem zhruba. No, ono tam bylo i hodně spekulací o tom, že klíčovou roli v tom sehrály údajné složky Česka. Ano, ty vlastně zajišťovali ten převoz. To bylo vlastně v režii těch tajných služeb. Nicméně nevyjednali žádným způsobem to propuštění jako takové. To bylo dané systémově a Turecko teda vlastně rozhodlo, že se nás zbaví, že nás tam nenechá vlastně volně se pohybovat. Vlastně iniciativa k tomu vyhoštění byla ze strany Turecka. Nebyl to vlastně jakoby benefit, nějaký ústupek Česku, vlastně z tureckého pohledu naopak. Oni prostě řekli, že tam teroristy nechtějí, aby se jim tam teroristé pohybovali, protože proto nás vyhostili. Rozumím. Proč myslíte z vašeho pohledu, že se k tomu začalo hlásit tolik lidí, že vám vlastně pomohli, že se připisovali nějaké pozitivní body za to, že... Protože je to tak vždycky, to já jsem celou dobu, co jsem tam byla, tak jsem počítala s tím, že určitě až nás teda jednoho krásného dne propustí na tu probační praxi, kdy nám vlastně skončí ten trest, tak bude určitě hrozně moc lidí, co to budou vydávat za svou zásluhu a nevím proč, prostě tak asi to na světě chodí a bylo mi celou dobu, jsem víceméně tušila, že to tak bude. Jak se na to celé díváte zpětně? Jste venku z vězení vlastně 3 měsíce. Ano, téměř 3. Když se ohlídnete, jak to vnímáte? No takhle je to takové někdy zvláštní. Jsou chvíle, kdy máte pocit, že ty 3 roky vlastně vůbec nebyly. Že to vlastně vůbec nikdy to člověk vlastně nevnímá. Máte pocit, že jste navázli tam, kde jste přestali, jako by se nic nestalo. Ale někdy pak narazíte na moment, kdy vidíte, že ty 3 roky tam prostě nějakým způsobem chybí a jako člověk často občas narazí na vlastně složité situace, kdy zjistíte, že se to nedá smazat. Nedá se to smazat, když by člověk rád, tak vlastně tím nějak ovlivněn a bude tím asi ovlivněn už na pořád. No, ale nicméně
Na druhou stranu je to zkušenost, kterou jsem vlastně celou dobu jsem si říkala, že jednoho dne, až mě pustí, tak ten příběh vlastně co nejlépe využijí ještě pro efektivnější pomoc těm lidem, co jsou jednak neprávě věznění v Turecku, nebo těm, co vlastně teda v Kurdistánu bojí proti tomu Islámskému státu. To bylo vlastně celou dobu mojí motivací. Říkala jsem si, že až mě jednoho dne pustí, tak o tom všem napíšu knížku, tu knížku prodám, zpopularizuji tu problematiku a ještě vlastně za peníze z té knížky pomůžu těm Kurdům. Což se teďka děje? Ano, teď pracuji jednak vlastně pokračujeme v té naší organizaci. My máme teda spolek, to Victims of War Aid. A ten vlastně pokračuje ve svojí činnosti. Zkráceně VOVA. VOVA, přesně VOVA. Tak. A má to i webové stránky teďkon vlastně. Takže jednak pokračujeme humanitární činnosti v rámci toho spolku. Jednak tady se snažím podporovat i své bývalé spoluvězenkyně v Turecku. Založili jsme na té stránce vova.cz e-shop s různými vlastně výrobky, které tam vyrábějí ty moje bývalé spoluvězenkyně v Turecku. A vlastně z prodeje těch výrobků se snažím pak finančně podporovat. A vlastně také pracuji, nebo vlastně já i Míra pracujeme na dopsání knížek, které chceme vlastně co nejdříve vydat. Chtěla bych to do konce roku nějak stihnout. Takže jaký je ten váš život po návratu do Česka? No takový teda velmi pestrý, no někdy hektický, ale vlastně krásný už jenom tím, že probíhá tady na svobodě a člověk může nějak zhodnotit vlastně tu zkušenost. A všechno je zkušenost, já to neberu, nikdy jsem to nebrala jako nějakou tragédii, ale jako vlastně zážitek nebo zkušenost, která mě snad i posune někam dál. Máte to teda spíše pozitivně? Všechno, tak ono to je jakoby těžko říct, protože samozřejmě to byl obrovský zásah do života i osobního vlastně. A člověk tam vlastně zažije jakoby spoustu bolesti v té věznici a tou situací. Já nevím, jestli pozitivně, ale není to pozitivní zkušenost, ale rozhodně hodnotná, takhle bych to řekla. Neberete to jako životní chybu? Jak se to vezme, tak samozřejmě chyba byla, asi bych to takhle nenazvala, já bych řekla, že chybou samozřejmě byla to, že jsme jeli přes to Turecko a to je prostě hold věc, ze které jsme se poučili. Vlastně o tom by ten život, hold ten život o tomhle je. No. Člověk vždycky za chyby platí, ale důležité je z těch chyb si vzít nějaké poučení a být vlastně o tom moudřejší vlastně v těch věcech, co budete dále dělat. Mm-hmm. Marky, můžete se tam ještě někdy vrátit? Do Turecka? Aha, nebo jestli bych člověk chtěl nebo nechtěl, tak momentálně by to asi určitě nešlo, protože bychom šli rovnou znova do vězení. Nicméně na tom je zajímavé to, že vlastně to Turecko nám, my nemáme zákaz k cestám do Turecka. My kdybychom chtěli, Turecko nám vlastně teda nezakázalo třeba na 5 let vlastně vstup, což my si dokonce myslíme, že oni by byli rádi, kdybychom se tam vrátili, že by nás prostě vlastně zavřeli teď už asi na doživotí, nebo vlastně nám to ještě vrátili více, nicméně samozřejmě do Turecka se nechystám třeba do té doby, než se tam mění kompletně režim, to teď jako nějak není reálné samozřejmě. No. Marky, ještě nám řekněte, jak vás přivítali doma, jak vás přivítalo okolí? No tak pozitivně, poté, co jsme se vrátili, tak samozřejmě se vynořilo spousta lidí, které jakoby hodně mých přátel a známých vlastně se po celou tu dobu snažilo angažovat nějak vlastně v tom, aby nám pomohli v té situaci. Tak samozřejmě ti lidé nás přivítali. Bylo to hezké, no. Přivítání bylo hezké, vlastně spousta lidí nám nabídlo pomoc opravdu a co pro vás znamená svoboda? Co pro nás znamená svoboda? Tak já jsem celou dobu i v tom vězení říkala, že si myslím, že vlastně svoboda je jenom vlastně v mysli každého člověka, protože je to strašně relativní pojem. Já jsem říkala, že vlastně to, kdo je svobodný nebo není svobodný, je opravdu velmi relativní, protože my tam v tom vězení jsme byli vězni vlastně těch 4 stěn betonových.
ale vlastně spousta lidí je vlastně také vězněm, protože nemůžou udělat všechno, co by chtěli, ať už kvůli vlastně společnosti nebo rodině nebo nějakým konvencím. Vlastně každý člověk je vždycky ničím. Vždycky máte něco, co vás omezuje, vlastně nikdo nemůže dělat všechno, co by chtěl. Takže já i tam vlastně jsem se prostě snažila víc těch podmínek, které tam jsou, a dělat to nejlepší, co v dané chvíli můžu tam v rámci těch podmínek, jaké jsou, protože vlastně snažila jsem se vlastně říct, že vždycky budu mít nějaké limity. Jednou mě bude limitovat tady ta betonová zeď, po druhé mě vlastně bude limitovat život je něco jiného. Vždycky musíte víc těch podmínek, jaké máte, a tam se snažit dělat to nejlepší. A ještě se vás zeptám, za co jste vděčná? Za co jsem vděčná? No tak asi za tu obrovskou zkušenost a za to vlastně, že jsem poznala cenu přátelství a poznala jsem vlastně cenu lidí okolo sebe. Díky tomu, že jsme byli 4 roky zavřený, tak vlastně se z lidí okolo nás vlastně vytříbili ty, kteří vlastně i v té těžké situaci, kdy mnoho lidí nás vlastně opustilo, stáli za náma. A těch lidí vlastně jsou pro mě o to cennější. Vlastně pochopili jste vlastně cenu přátel a zjistili, kteří z těch lidí okolo vás jsou vlastně tedy ty opravdoví přátelé, kteří v krizové situaci se za vás postaví a neopustí vás. To je pro mě hodně hodnotné. Marky, já moc děkuji za rozhovor. Já také děkuji za pozvání. A já bych s dovolením ještě 2 otázky si nechala pro naše Patreony. Dobře. A takže ještě jednou moc díky a my budeme za chvilku pokračovat. Dobře, děkuji za pozvání. Partnerem dnešního dílu je Dnes pomáhám. Dnes pomáhám je projekt Třídám z Brna a vy na jejich stránkách můžete vybrat jeden nebo více projektů a ty podpořit jakoukoliv částkou. www.dnespomáhám.cz. Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno.